Takže Zdeňku, čeká nás doma Jablonec. Jablonci to teďka šlape. Jak těžké bude se na něj připravit? Tak Jablonec začal sezonu výborně. Určitě přijede s tím, že nemá co ztratit. Určitě víme, že tady v loňském ročníku, v posledním kole, podali velmi dobrý výkon a určitě to nebude jednoduchý soupeř, ale nám povinnost velí zvítězit. Vy jste v Jablonci působil, znáte se s hráči z toho kádru, který je tam teď? Někteří hráči tam působí nadále, vlastně znám se s nima dobře a na Jablonec vzpomínám já velice rád, protože jsem se z toho klubu dostal do zahraničí a poté do Slavie, takže já na Jablonec mám hezké vzpomínky, ale tady jim nedáme nic zadarmo. Bude tam probíhat nějaké hecování s vašimi kamarády? No, myslím, že asi s hráčem asi ne, ale občas si volám s Joškou Webrem, který za mě ještě hrál, ale teďka tam dělá asistenta, takže možná s ním se budu trošku hecovat. Tak jo, díky, ať se daří.